Městská sportovní hala byla po rozsáhlé rekonstrukci opět otevřena. Festival Jeden den spojil zdravé i postižené. A ve střední průmyslovce absolvovali noví kuchaři a číšníci. Dobrý den, přinášíme vám další várku aktualit Otrokovic a okolí. 12. června v 10 hodin dopoledne se splnil sen drtivé většině sportovců z Otrokovic. V tento okamžik byla totiž slavnostně otevřena nová sportovní hala na Štěrkovišti. Investice za 86 milionů korun umožní provozovat řadu halových sportů na nejvyšší evropské úrovni. Zcela nová je také moderní kuželna. No tak takovou halu zřejmě v celém Zlínském kraji nemáme. Dokonce bych se přel o to, jestli vůbec v republice je tak moderní hala. Nejenom, že tady je nově postavená, ale jsou tady prvky jako ten povrch, který je vlastně nejdůležitější, na kterém se hraje, tedy podlaha údajně z materiálu, které u nás ještě nejsou, znamená, mají být extrémně odolné proti všemu. A jsme si tady dělali legraci, že i proti ohni a vodě, když je to blízko, ale je to nádherná hala. No tak je vidět, Otrokovice jsou jedním z našich nejbohatších měst, právě díky průmyslu, který tady je a hodně investují tedy do svých mladých. My jsme na tuto halu přispěli nejenom proto, že je pro Otrokovičáky, pochopitelně, ale ona je pro celé okolí a určitě to je hala, která svými rozměry a hlavně tím vybavením, komfortem určitě bude stahovat mnoho turnajů na sebe. To znamená turnaje celostátního významu a určitě tady může být nějaká Evropská liga a podobně, takže tady se určitě uvidíme. Minulý rok jsem vám tady říkal, skoro každý měsíc, jak nám ta stavba krásně roste. Dneska už vidíte, že je hotová, že je připravena k užívání, už tam sportovci užívají i tu supermoderní podlahu, která není jinde v okolí. Já si myslím, že naše společnost tady odvedla dobrou práci. Určitě jste se byli taky podívat v kuželně, která taky stojí za zhlédnutí, kde je nejmodernější technika, která není ani v kraji, řekl bych, že možná ani na Moravě dneska, v takto moderním pojetí. Takže tahle stavbě se podařila. Byla to výborná spolupráce a výborná zkušenost pro naši společnost s městem Otrokovice a tímto děkuji i panu starostovi za to, jak perfektně tahle stavba probíhala. Dá se říci, že jsme se zamýšleli nad touto akcí už od roku 2014 a trvalo to docela dlouho, protože až k dnešnímu dní v roce 2018, co znamená za 4 roky, je realizace ukončena. Abychom tomu porozuměli, tak samozřejmě my musíme v prvé řadě přesvědčit zastupitele, aby podpořili tuto akci, aby vnímali potřebnost tady této akce pro sportovce našeho města. Trvalo to docela hodně dlouho. Já si myslím, že drtivá většina zastupitelů to podpořila. Takže to byl ten první krok, který jsme museli udělat. Dalším krokem byla komunikace s uživateli, se sportovci. My jsme si je několikrát svolali a ptali jsme se jich, jak tu halu by chtěli mít. No a oni v té první fázi z začátku měli, řekl bych, skoro každý jiný pohled na realizaci tady této obnovy. Dá se říci, že jsme jim teda řekli, že je potřeba, aby oni se v prvé řadě dohodli a my jsme ti, kteří by ty potřeby realizovali. Jim to trvalo docela rok, rok a půl, docela dlouho. Nakonec zjistili, že panuje tam shoda, ale problém byl povrch, protože původně byl plánovaný jiný, než teď je v tom stávajícím stavu. Takže nakonec se shodli na tom, že by jim všem mohl vyhovovat povrch, který se jmenuje Konipur a umožňuje pro atlety, aby na něm sportovali i v tretrách. Takže Konipur nás stál o 4 miliony více, ale vyhovuje prostě všem. Tak toto, když jsme vyřešili, no tak další naše touha byla získat dotace. Poslali jsme na Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy požadavek 20 milionů korun dotace.
na životní prostředí 10, takže dostali jsme 9,5. No a Zlínský kraj jsme rovněž požádali, od něho jsme potom dostali 7,5 milionů korun. Tak v této chvíli stále není rozhodnuto, zda dostaneme dotaci z Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy. Nicméně součet dotací, které jsme dostali, byl lehce po 20 milionů. Takže hala stojí a my teď v této chvíli řešíme, jaký bude provoz. Teď víceméně takový provizorní, protože je léto a ve většině případů se sportuje venku. Nicméně ten zájem bude zrůstat přibývajícími dny. To znamená, očekáváme, že v říjnu už budou požadavky nastavené tak, aby sportovci, kteří i v minulosti užívali této haly, byli tady zařazeni do toho režimu. Město Trokovice zvažovalo navýšení nájemného, nicméně rozhodli jsme se, že navýšovat nájemné nebudeme, protože pro nás není důležitý finanční, nejsou důležité až tak důležité finanční prostředky jako to, že tady budou sportovci sportovat a hlavně mládež. My jsme zjišťovali, kolik procent dětí a dorostenců sportuje v hale a je to více jak 90%, takže je to prostě hala připravená hlavně pro mládež. Hala je to nádherná, dílo bylo dokonáno, já si myslím, že ke spokojenosti všech. Samozřejmě vždycky bylo nějaké detaily, které nelze vyhovět všem požadavkům, všem klubům sportovním. Nicméně našla se shoda pro většinu všech spolků sportovních v Otrokovicích. Vidíme tady za námi, že zrovna děti ze základních škol hrají tady florbalové utkání. Takže já si myslím, máme být na co hrdí a ze této haly popřát dalších třeba 100 let, tak aby fungovala a hrály se tu jak mistrovské utkání, může to být tréninková utkání a všem patří dík, co se na tom podíleli, všem, kteří přiložili ruku dílu a kteří tuto akci podporovali. Festival Jeden den se o víkendu uskutečnil v Lanáčku na Štěrkovišti. Setkali se při něm jak klienti Otrokovické naděje, tak i běžní návštěvníci z řad veřejnosti. Jeden den tak ukazuje, že lidé s mentálním postižením se dokáží bavit společně s těmi, kteří mají se zdravím v životě více štěstí. Je to festival, na kterém se setkávají umělci s handicapem a bez handicapu. Můžete tady vidět různá vystoupení kapel, například Pas, Hudba Frišták, Infinity. Základní umělecká škola tady ukáže své divadlo s názvem Inzerát. Máme tady slečnu na vozíčku, která nám zaspívá 3 písničky. Pak tady vlastně ještě naše klientka z Naděje bude tančit Michaela Jacksona. Takže výběr je tu veliký. Máme tady doprovodný program, je to buď výroba mídel nebo indiánská stezka, kde můžou vlastně děti nebo klienti nebo i dospělí, když budou chtít, obejít 3 různé stanoviště, za to pak dostanou indiánskou odměnu. Máme dneska krásnou sobotu. Jeden den pro naděje Otrokovice v rámci 25. výročí založení vzniku. Krásná akce tady v Lanáčku, spousta dětí, míchá se tady, jsou tady krásné představení, taneční vystoupení. Zpívala tady holka, co chodila na TGMku, krásný zpěv, líbilo se to. Já si myslím, že lidi byli spokojení a určitě přeju této akci dalších 25 let naději, dalších 50, 100, prostě ať je tady na pořád. Protože ta naděje, to je to, co ty lidi ženou předu, že mají tu naději. Kdyby lidi naději neměli, tak je konec. Jo? Takže mějme tu naději a prostě věřme v to dobré. Náměstí před Otrokovickou besedou se stejně jako v loni stane v letním období centrem hudby.
V projektu Náměstí 2018 se po několik nedělních odpolední představí regionální muzikanti s nejrůznějšími žánry. Jako první v sérii se uvedly kapela Vymetanu a Gaja. Jedná se už o třetí ročník tohoto projektu, který vlastně město Otrokovice ve spolupráci s Otrokovickou besedou vymyslelo k oživení náměstí, aby i v neděli tady bylo něco zajímavého pro občany. Tento projekt probíhá od června do srpna, co 14 dní, jsou tady dva koncerty v neděli, od 16 do 18 hodin. Program, které kapely, které regionální skupiny vystupují, naleznete na webových stránkách www.otrokovickabeseda.cz. Ve střední průmyslové škole vrcholí závěrečné zkoušky v učebních oborech. My jsme se zajeli podívat, jak se dařilo budoucím kuchařům a kuchařkám. A jedno je jisté, kdyby šla vůně z připravovaných jídel přenést přímo do vysílání, byl by to skvělý kulinářský zážitek. Vaří si jedno jídlo ze svého samostatného odborné práce a další jídla si losovali. Takže teďka se pustili do té práce a postupně teda museli si práci zorganizovat a postupně teda se dobírají vytíženého výsledku toho uvaření, toho jídla, aby to časově zvládali na těch 12 hodin, kdy jim teda končí termín toho jejich uvaření. Poté následuje prezentace a degustace jejich výtvorů, kdy to dítě nebo ten žák potom předvede před komisi, co se naučil a co si připravil. Jak složitá jídla vaří studenti? Jsou to jídla běžná, restaurační, plus teda ze své samostatné práce. To už jsou i jídla minutková, taková trošičku složitější, musí si na tom dát docela záležet. A myslím si, že ta zkouška teda je docela náročná pro ně, protože si musí tu práci zorganizovat tak, aby to všechno stihli na tu hodinu, na kterou potom to teda prezentují. To znamená, že mají určitý časový limit na svou práci? Na svou práci mají časový limit, začínají v 7 hodin a ve 12 hodin by měli všechny jídla mít hotové, připravené k prezentaci. Skončila soutěž Do práce na kole. Její vyhlášení se letos konalo přes Zlínskou radnicí a výrazně se do výsledkové listiny zapsali také zaměstnanci z otrokovických společností. Následující reportáž pro nás připravila partnerská TV Relax, která připravuje zpravodajství pro zlínský magistrát. Tématem letošního ročníku bylo Zachraň město. Smyslem výzvy je nejen našlapat během jednoho měsíce co nejvyšší počet kilometrů, ale snažit se motivovat lidi k tomu, aby se do provozu na kole vůbec vydali a aby i po skončení soutěže u tohoto způsobu přepravování zůstali. Do letošního ročníku projektu Do práce na kole se v celé České republice přihlásilo 16 347 účastníků. Ti společnými silami našlapali přes 400 tisíc kilometrů. Průměrně přes 290 kilometrů najeli průměrně. Vím, že to jako v celorepublikovém průměru bylo jedno z nejlepších umístění. Rekordmanem je zaměstnanec Continental Barumu a ten najel přes 3000 kilometrů za měsíc květen. Bylo to celkem náročné, bylo to asi 5-6 hodin denně na kole. Jezdím z Boršic do Otrokovic do práce, kde jsme se přihlásili jakoby kamarádi z kanceláře a jezdím prostě tak, abych
najel ty kilometry, jo, takže vydávám se třeba na Bzenec nebo na Kroměříž a pak do práce. Ta soutěž do práce na kole je opravdu velice specifická, je úžasná. My už jako statutární město Zlíny podporujeme několik let. Snažíme se, první tým, který vlastně vznikl, tak jsme byli my jako cyklisté z Radnice už v podstatě v minulém volebním období. Teď už máme ty týmy tři a myslím si, že jsme přispěli tou trošku do mlýna, tak aby ta akce byla populární. A vidíte, že v podstatě tady ty města Otrokovice a Zlín strhla to okolí, tak aby tady ti lidé opravdu v tom květnu jezdili do práce na kole. Ve Zlíně se soutěž ujala a těší se čím dál většímu zájmu veřejnosti. Jen ve městě a jeho okolí se do letošního ročníku zapojilo na 700 soutěžících. V roce 2014 to přitom bylo jen 38. Děkuji za pozornost a budu se těšit na viděnou.